Ve druhém díle skill contestu Live Sport Superliga Penalty Shot Battle na nás čeká městský souboj mezi Vítkovicemi a Ostravou. Pojďme si tedy nejprve představit oba dnešní soupeře. Si řekne první SC Tempič Vítkovice, tak co mi první napadne, tak je modrá barva, síla, odhodlanost a hlavně titul. Vítkovice pro mě znamená jako hrdost, cíl za úspěchem a nějaká týmová součinnost. CFBC Ostrava, super komunita lidí, pro mě tým, ve kterém jsem už asi, teď je to čtvrtá sezóna. Zatím se nám hodně měnili spoluhráči, ale teď konečně to vypadá, že to jádro udržíme pohromadě a věřím, že se konečně chystáme na nějaký větší úspěch. A myslím si, že v nájezdech je moje silná stránka chytrost a že umím přečíst golmana. Souboje mezi Vítkovicemi a Ostravou v Live Sport Superlize mají dlouholetou tradici. Jsou dva ze čtyř týmů, které působí v nejvyšší mužské soutěži od jejího založení. Kromě nich jsou to ještě Střešovický Tatran a jeho pražský konkurent Skodova. Není se tedy čemu divit, že souboje o město Ostrava mají velikou prestiž. Jako první se nám v nájezdové sérii představil Lukáš Pešat, ovšem ten nedokázal svůj balonek dostat za záda brankáře Denise Jasioka, který v posledních duelech sbírá velmi, respektive předvádí velmi dobré výkony. Povedlo se mu přednedávnem vychytat například Střešovický Tatran, teď Adam Palčinský, a první gól dnešního nájezdového skill contestu překonal brankáře Jakuba Strakoše. Oba dva gólmani, kteří se dnes v ostravských týmech představují, patří mezi mladou generaci. Denis Jasiok, který teď fantasticky špičkou své ruky vychytal nájezd Lukáše Pešata, je přeci jen o něco zkušenější za zády bývalého reprezentanta Lukáše Součka. Roste už několik let, kdežto Jakub Strakoš chytá svou první superligovou sezónu a teď předvedl velmi dobrý výpad proti Adamu Palčinskému. Lukáš Pešat, jeho třetí pokus, první dva skončili neúspěchem, ani tentokrát nedokázal přehodit sedícího brankáře Denise Jasioka. Adam Palčinský proti Jakubovi Strakošovi, skvěle, Adam Palčinský výtečně si povodil brankáře FBC Ostrava, který sbírá své první superligové zkušenosti, roste za zády ikony Jana Bindera, další bývalý reprezentant. Teď Lukáš Pešat proti Denisovi Jasiokovi, fantastický nájezd. Teď prokázal Lukáš Pešat svou chytrost a to, že umí přečíst gólmana, tak jak sám konec konců před tímto kontestem prozradil. Teď Adam Palčinský má na své florbalce definitivní rozhodnutí proti Jakubovi Strakošovi. Se Adam Palčinský prosazuje, naprosto skvěle si povodil brankáře konkurenčního FBC Ostrava. No a znamená to tedy, že ve čtvrtfinále uvidíme z ostravského souboje tým první SC Tempič Vítkovice. Takže dneska byl můj den a je asi od Palči. Já jsem kromě jednoho gólu, tak jsem všechno chytil. Palča kromě jednoho, co nedal, tak jinak všechno proměnil. Takže dneska jsme měli úspěšný den a uvidíme, co v Praze asi se nám bude dařit. Určitě se to odvíjelo od výkonu brankáře. Denis podržel a já jsem slušně zakončoval, takže máme odměnu v podobě vítězství. Je z Braškov, Praha volá. Jdem na to. Vítkovičtí rytíři tedy postupují do čtvrtfinále Live Sport Superliga Penalty Shot Battle, kdy na ně bude čekat držitel divoké karty. Tu obdrží tým, který vypadne v osmifinále, ale v uplynulém ročníku se umístil nejvýše. What's the game change? What's the game change?